Takže čau, tady je Pufas, já vás vítám u nového videa a jak už název téhle série vypovídá, dneska to bude opět timeless. Kdo sleduje muziku komplexně, tak určitě někdy nenazel na jména, jako jsou Emil Vyklický, Rudy Linka, Jan Hammer nebo Ivan Král. Tyhle ty jména spojuje to, že jsou naprostý špičky v tom, co dělají, mají uznání po celém světě, jen bych řekl, že se jim nedozdává takový uznání, který si zasloužejí tady u nás na českém písečku. No a jedním z nich je taky určitě Miroslav Vitouš. On díky hudební soutěži ve Vídni získal stipendium na prestižní hudební univerzitě Berklee v Bostonu. Tam ale vydržel jenom 14 dní, nicméně, jak sám říká v rozhovorech, poctivě cvičil 10 až 12 hodin denně. Dále se dá říct, že, nebo to, co se taky jako ve spojitosti s jeho jménem objevuje, že on vlastně nějakým způsobem vniknul to, že ta basa není jenom jako něco jako další nástroj kapely, ale že je to něco, co má svý jako místo a mluví to, je to jako taky v popředí, není to jenom někde jako utlačovaný vzadu, protože basa by tam jako měla být. V Americe měl jako to štěstí a zahrál si s lidma, jako jsou Miles Davis, čili je to jediný Čech, který si s ním zahrál. Hrál s lidma, jako je Stan Getz, Herbie Hancock, koncertoval a nahrál desky s velikánem jako je Chick Corea. He has a unique style and he has a very special sense of music. I think the way he composes and puts his recordings together, especially the way he approaches playing the bass, is very unique. That is Miroslav music, I think, and it's a great contribution to the music world. A nebo taky Joe Zawinul, se kterým spolu zakládal slavnou jazzrockovou kapelu Weather Report. Miroslav Vitouš je považován za nejlepšího kontrabasistu na světě, je uznávaný po celém světě, koncertuje po celém světě. Rozhodně případně doporučuji se podívat na rozhovory, který má v rámci pořadu České televize, jako je Na plovárně, Zen, nebo pořad, který měl Rudy Linka. Určitě to dejte, zabere vám to méně času, než když se hodinu vybíráte film v šíleném menu na Netflixu. Způsobem, jak hrál kontrabas, jak hrál basista. Já si nechci nic přilesměvat, jako, že jsem to založil, ale protože jsem byl basista, který začal hrát, najednou jsem začal jsem jim odpovídat. Mm-hmm. Jo, a začal jsem hrát motivy prostě, takže najednou oni začali odpovídat mě a najednou ta role té basy se úplně změnila. A to vlastně najednou změnilo úplně styl hraní. Mm-hmm. A celý zvuk kapely, protože najednou basista nedělal bum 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 někde v koutě schovaný, ale byl prostě úplně, byl úplně s nima. A to byl vlastně největší důvod, proč ta hudba takováhle vznikla. A když to vsánu k sobě, tak jestli na rapu opravdu něco miluju, tak je to objevování jmen, který někdo vysamploval a pak si nejlépe totálně ujet na jejich daný muzice a nejenom na těch daných pasážích. Prostě najednou je to vždycky pro vás jako nový svět, obohacující svět a tohle vám Splice třeba nikdy nedá. Jsou lidi, kteří zabudovali venku a vlastně se o tom ani moc neví. Já myslím, že tady obecně trošku je jako vlastně ty lidi, kteří dokázali nějaký výrazný světový úspěch, tak jsou tady trošku tak jako no-nameové vlastně. A právě i jeho skladby neunikly Craig Diggas. Například jednu jeho skladbu použil JD. A tu samou věc použil i House Shoes na track s Elzájem. A úplně skvělou věc Pictures from Moravia zase třeba použili Souls of Mischief. Story. True stories. Yeah, what we talking about? Uh-huh.
Obě tyto skladby se nacházejí na jeho albumu Miroslav z roku 1970. Pokud byste měli zájem, tak například na Discogs se dají sehnat za pár dolarů a myslím si, že si nezamilujete jenom tyhle ty vyjmenované dvě skladby. Jako, já nevím, jestli si vůbec někdo uvědomuje ten fakt, že Mirek hrál s Milesem Davisem, ten hrál s Chicoreou, Jan Garbek, ten hrál s nejlepšíma lidma, který vůbec v tomhletom malém oboru vůbec existuje. To nikdo jiný neudělal. Už si dokonce myslím, že se to asi nikdy nestane. Ono se to nemůže stát, protože Miles Davis je jenom jeden. A Mirek opravdu s ním hrál. A najednou se objevil v tu pravou chvíli a vzal tu basu a všichni řekli: "Wow, look at this, this guy really can play." Neskutečný. A závěrem jenom dodám, že pokud náhodou algoritmus tohleto video nabídnul člověkovi, což bude nějaký zarytý jazzový fančmekr, tak doufám, že jsem ho moc nevyděsil, protože já si myslím, že je potřeba tyhle ty věci spojovat a ne se uzavírat do nějakých povýšeneckých bublin, kde když nemáte ješkárnu, tak se s váma skoro nikdo nebaví. Takže asi tak, to je pro dnešek všechno. Pufa, Scream, nazdar. Of course. Of course he is. Well, I mean, jazz history, I don't know where is jazz history, but of course in my mind he is. Říkám, osud. To bylo osud, všechno.